Čas lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si otevřeme nějaký bedny na Hellcaseu. Není to sponzorovaný video, takže když použijete můj kód, tak mě aspoň trošičku pomůžete. A mám tady svůj depozit. 110 dolarů. Tudíž si otevřeme nějaký casey. A co jsem se tak díval, tak zkusíme možná nějakou tu novou. Na to a potom bych to viděl na VIPA nebo Nightlife, ale asi ty VIPA. Zkusíme i dřív Riptide. Kdyby se mi samozřejmě líbil Teagle. Do kolekce. Takže zkusíme. A fakáč. Mají ten refactoring, že? To byl big fakáč na mě. Musíme ještě Riptide kolekce. Cokoliv tady pohodně. Celku všechno, co má profit, je v pohodě. A my nedostaneme samozřejmě profit, protože procenta. Po 12 centů. Kouknu se ještě tady. Na. Kolik to je? Nechci vám token z case petals na shardy. Tady dvě VIPA můžu mít ze shardů. Bych zkusil pár VIP, jestli mě nepadne teda něco dobrého z toho. Dáme si tři VIPA. Op, kde je op? Tady op. Hezky postupně. A teď už je to nutný. Safari Mesh, ne. Škoda. Nejvíc bych bral asi Grafita, na kterýho je strašně málo procent, nebo Puma. Jedno z těch starých VIP, kde ta cena hezky roste. A další Safari Mesh. Jak jinak? Prostě to noce je nejvíc procent, že jo? Protože je to za málo. A jak jinak. Hezky get down, bitch, and stay there. You know what? Pojďme otevřít. Nightlife, pokud ho někde uvidím, protože jsem slepej. Nu. Fate case. I'm so blind. Já vím, že to tady někde je, kurva, jenom jsem slepej jak prase. Tady je. Ještě jsem to dvakrát přešel, že? Cokoliv profitable plus. Cokoliv profitable. Decimator není profitable. To říkám. Decimator není profit. Můžu dostat nějaký nože aj. Vůbec bych se nezlobil za ty nože. Control panel. To bude, nebude factory, může? Dal warm. Field test by už bude skoro profitable. Ještě jeden. Stejný dal warm. Ach jo. Zkusíme schválně, když máme jeden červený skin. To je hovn procenta na ty dobrý skin, jasný. Jak jinak. Jde na to nejhorší, jedno z nejhorších.
by to, já to risknu ještě jednou. Pojď aspoň tu 250 v dobrém stavu. Baskyle je lepší, je? Jste track. Crying. Já, málem jsem utařil úplně cenýho. AKčko, pak M-ku jednu. Káčko. Red Laminate Pass. Oh shit. Nice. Tak to jo. Thanks. Jupi. AKčko. Nice. Pro Laminate Factory New. Mesta tracku. Tak bych řekl, že jsem si dnešní lak celkem vybral. Dáme fast send. Si otevřeme. Tuto. To můžeme co nejrychleji potom přijmout. Nice. Teď ty M-ku. I když M-ky už máme dvě. Otevřené. Jo. 6 centů. Dostal trade. No in-game. Co tady je dál vůbec? Tady něco novýho. Zdražili toto. Je tady butterfly nebo není? Není možnost butterfly. Co je v hydře? Nevím, co je v hydře. Oni tačí. Oni oddělali ze všech kejsek ty nože. Skoro ze všech. No, už mám. S name tagem, I want a better skin. But it's right, I want a better skin. Give it to me, bitch. It's mine now. A víme co, riskneme ještě jednu. Pojď, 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 pojď. Noir. Radši ten Noir měl negat. Chyb. Give me ops. Give me ops. Plus. Pes, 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 bum, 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 bum. Ještě jeden. Aspoň, že tak. Další jste trackový pou. Co si sednem, sednem si tady ty M-ky decimátora.
Tak to. Nee. Ja, würde ich ver. Ne, boah, ich stehe aber tot. Error. Super. Git. Send. Tak to budeme muset F5, no. To vypadá. Už tady mám. Mini. Jsem chtěl i toto. A 5-7. Tu 5-7 by mě mohli za něco vyměnit. Bych měl i toto. Díkle pokušení. Ten díkle velké pokušení. Vezmi mi tam tykla. Field estate, kdyby bylo factoring, tak to beru hned. To factoring je asi drahý, co? Aspoň nějaký vyposem pěkný. Ale to AKčko 5,40. Není bad. Tak jo, tak nakonec vydrounem AKčko. Dvě AKčka, spousta emek. P2,40 a možnost získat zpátky ještě pár 7 méček. Tu kontrakt. Co tady se chci určitě zbavit, Safari Meshu, ale jo. Pojď na 7,28, pojď něco dobrýho, pojď něco dobrýho, pojď.
Fuck you. Ach jo. Gut, wir werden 12. Skin-Generator. Event Store, da asi něco pořídit za dva, jo, ABPčko, musím si koupit to ABPčko, tady si dáme ten skin generátor za 10, generate skin. Not good. Event Store, boom. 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 No, asi taky sednem. Sednem všechno. Tak prej všechno, ne? Hele, red line. Kdyby to bylo lepší kondice redline, tak ho beru hned. Blue laminate. Tak to bude zase vybírání. Chci z toho dostat víc jak 6. 6-6. Nope. Medičia se tady konfirmuju. O, to MK. To už je něco jinýho. Už je 6-8 dokonce. Give me M4. Little bit boosted. Black case je co, jsem úplně zapomněl. Nic moc, že? Mám přes 20. Eček. Dolaru. Dolar, ne Ečka. Víme co, koukneme se tady. Je tady knife. Není tady knife. Tak si otevřeme ještě dva knife. Dva knife lifey. Dva knife lifey, hlavně zase nepřecházet jako kokos. Stůj. No, jasný. Ale ještě vypo, může podat hodně. Decimátor. Co 15 Eček, jednoduché řešení, se rovno to jde vypo. Já věřím tomu, že teď mi padne dobrý vypo. Teď mi padne dobrý vypo. Tak, teď mi padne dobrý vypo. Nepadlo mi to prý vypu. Schválně z 10. S
si vypadne něco dobrýho. Jaká nová, jaký CZ. OK. OK. Tři profitový. Skoro. Skoro na ceně. Což je zkud. Where items. Sedneme si profit, toto byl profit. Toto. Give me this. What? Pět. Takže mě to dá na CZ, kterou mě poslali. A já tu stránku nechápu se tam. Já to bylo za Kamika. Tak v tom případě dejte na dolar něco. Nějak se jim přitačit nechce, že na ten dolar. Hihi. Měk. 92. Ale bronze deco je prej skin, když tak si vyberu bronze deco. Ale radši bych něco. Měň poničený. Ale tady je dolar. Jedna dolar. Berem červený USPčko. Nebo berem červený. Come on. Nevím. Vidím. Vidím. Ještě nic. Žádný pidiťum. Teď pidiťum. Tak. Ještě něco jsem chtěl tohle. Sen. Izáka. Give me Izák. Tak dáme zase do kontraktu. Mě posun dolarů. A jo, ještě toto. Ještě MK další. Třetí. Jedna třicet, tak schválně. Co tam padne teď? OK, not bad. O, jasný. Takže určitě si uděláme soutěž o dvě tady ty M-ky. Takže dva vítězové budou určitě. Možná tři, uvidíme.
Sendnu. On teda 3,60. Čo nejde furt. Já si tam toto. Pojď, Fenek. Nebo Fate. Piu, piu. Ještě nic nepřišlo, brášku. To je pobyt zrovna brálo. To by bych zrovna prál. Upgrade, kde je upgrade? Tak se koukneme, co se nám podařilo otevřít. Získat brokovnice, vypadá zajímavě. Jeden ze tří jemek. Isaac. Zajímavý USPčko, zajímavý. Ty. Ráce si to. To byla pěkná, celkem pěkná M-ka. AVPčko, toto. Pěkný AKčko. Druhá M-ka. Pou. Třetí M-ka. Čtvrtá M-ka. Redline. A Blue Luminite. Vy jsou těžasný, je dvě M-ky. Nebo možná jeden decimotor, protože ty mám teď taky dva. Do komentářů link. Thumbs up. Nejlíp sub. Ať toto podpoříte. Když už nejsou sponzorovaný. Uvidím, možná dám víc ještě toho. To se uvidí potom. Jo, zatím čus.